šťastná litomyšli, budiš požehnána, že zdala naší vlasti dva skvělé syny, básníky tónů a barev, smetanu a mařáka. Dámy a pánové, vážení hosté. Přesně před 180 lety se v Litomyšli narodil významný český malíř a pedagog Julius Mařák. K tomuto výročí se městská galerie rozhodla uspořádat výstavu v Domě u rytířů. Vernisáž výstavy Julius Mařák, básník lesa, proběhla 29. března v den umělcových narozenin. Mám rád lidi, kteří se naučí něco sami, něco dokáží, i když Julius Mařák byl pod nějakým vedením svého učitele, ale jak jsem se dočetl, tak hodně věcí okoukal té přírody a pak to vtisknul do plátna a dneska nám to tady ponechal. Takže děkuji všem, kteří tuto výstavu zorganizovali. Už od počátku, kdy jsem nastoupila na pozici ředitelky městské galerie, což byl listopad roku 2011, tak jsem si samozřejmě uvědomovala, že v roce 2012 je to mimořádné výročí narození našeho slavného rodáka Julia Mařáka a to byl březen. To znamená, že od samého počátku jsme začali koncipovat tuto výstavu. Vlastně Mařák byl stejně jako my, obyčejným člověkem, který ale dosáhl ve svém životě poměrně významného postu. Ten výběr vlastně spočíval v tom, že jsme se snažili představit to nejlepší z Mařáka. Díky opravdu velkorysým zápůjčkám z Národní galerie na poli kresby představujeme opravdu to nejlepší zásadní práce, jako Kongres pod jelmy, věci z jeho obrazy, z jeho cyklu Lesní samota nebo Rakouské lesní charaktery. To jsou špičkové práce. Samozřejmě naším zásadním úkolem bylo dostat galerii do takového stavu, aby umělecká díla takto vysoké hodnoty mohly být tady v těchto prostorách prezentovány. Jedná se o zkvalitnění zabezpečovacího zařízení, zvlhčovačů, osvětlení a tak dále, těch kroků bylo mnoho. Julius Edvard Mařák se celý život věnoval krajinomalbě díky své snaze o zobrazení náladovosti přírody a prchavosti viděného okamžiku dosáhl velkých úspěchů. Stal se jediným krajinářem, který se podílel na výzdobě Národního divadla v Praze. Mimo to díky své pedagogické činnosti na Pražské akademii výtvarných umění ovlivnil mnoho dalších tvůrců, budoucích umělců. Ta Mařáková velikost spočívá v tom, že ačkoliv ten jeho život, podíváme-li se na to, jak strádal ve Vídni, ani jeho pražská léta, když se potom vrátil v roce 1887 do Prahy, nebyla zas tak veselá, tak přesto dokázal tomu umění dát všechno a co je důležitější, i když sám vlastně měl, dá se říct, málo, tak se plně potom věnoval svým žákům. To je velice významné nejen z hlediska toho výtvarného umění a vývoje českého výtvarného umění, ale vlastně i z toho lidského hlediska, kde vlastně dokázal překonat sám sebe, svoje vlastní individuální cíle a plně se věnoval svým žákům. Prostory Domu u rytířů pomohly koncipovat výstavu do tří hlavních oblastí, reprezentujících malířovu životní cestu. V jednotlivých místnostech je tak Julius Mařák představován nejen jako umělec, ale také jako osobnost a pedagog. V té první místnosti se vlastně snažíme seznámit diváka a na tom je kouzlo vlastně té Litomyšle s Mařákem jako člověkem, který pochází z Litomyšle. Takže kladli jsme důraz vlastně na jeho dětství a jeho mládí, které strávil v Litomyšli, na vazby, které zde měl, na vlivy, které zde na něj působily. Takže proto zde kromě Mařáka nalezneme také některá díla Antonína Dvořáka, což je vlastně druhý významný malíř pocházející z Litomyšle. V té druhé místnosti potom jsme se pokusili představit tu velice pestrou plejádu Mařákových žáků, kteří vlastně reprezentují ten odkaz Mařáka jako člověka, který byl otevřený změnám.
Výstava v Domě u rytířů v Litomyšli je zpřístupněna vždy od úterý do neděle a potrvá až do 17. června. Galerie připravila také doprovodný program. V pravidelných intervalech budou probíhat komentované prohlídky. Připravují se i přednášky o Juliu Mařákovi či Antonínu Dvořákovi, který ho původně k malování přivedl. Po celou dobu výstavy budou v galerii probíhat tematické výtvarné dílny pro děti a mládež. Štěstí, že se výstava podařila, ale to samozřejmě záleží až na reakcích všech návštěvníků. Byla bych velmi ráda, aby potěšila převážně místní obyvatele, aby měli chuť přijít, aby se chtěli seznámit s touto osobností.